Ahoj, vítám tě u nového videa. Nejspíš taky posledního téhle série, takže si vem kapesníček, bude to dojemné. Nevím, co mám říct. Pokud vás aspoň videa trošku bavily, tak bych byl rád, kdybyste mi dali nějaký like, odběr, like. Já vím, že mi je dáváte, ale chtěl bych víc. Spíš mi napište do komentářů, co byste dál chtěli natočit za videa. Tady ten motor už je prostě hotovej, s tím už asi víc nevymyslíme. Myslím si, že jsem řekl asi všechno, to nejdůležitější. Asi to zbytečný úplně jsem řekl taky do toho videa. Jediný, co ještě k tomu možná donatočíme, je jak to dodělat elektriku a jak ten motor dáme celý do motorky. A pokud máte zájem o jiný motory, napište mi jaký motory, není problém, natočíme taky. Seženeme, natočíme pro vás. No a pustíme se rovnou na věc. Pustíme se do skládání napínáku rozvodového řetězu a spodní kladky. To se dělá tak, že si vezmeme tohle rameno, takovýhle šroub, special, provlíkneme. Zatím to nebudu dotahovat, vezmu si spodní část, provlíknu si imbus, se dává sem. Jo, kolečko má na tom vůli, protože vlastně se unáší jenom na tom šroubu. Stejně to bude fungovat tady nahoře, na tom vrchním, co jsme dávali, tam se žádný šroubek nedá, tam se jenom to kolečko takhle položí. To vlastně pak jakoby jede po tom rozvodovém řetízku. Takže teďka dotáhneme tyhle dva šrouby, momentiákem zase, klasicky. Tady ten vrchní dotáhneme na 12. Máme spodní, dotáhneme menším, dotáhneme ho jako šrouby do motoru, takže 9. Teď tam hodíme rozvodový řetěz vrchem. Když ho máme použitý ten řetěz, tak si rovnou zkontrolujeme, jestli sedí. Tím, že se takhle krásně protočíme, jestli někde nepřeskakuje nebo nějaký jiný defekt na něm. Padá to nadějně. Tak aby jsme mohli dál postoupit ve skládání, tak nejdřív si připravíme píst. Pokud ho máte použitý, tak je dobrý ho důkladně očistit. Samozřejmě nesmí být nějak extrémně poškozený, nebo spíš vůbec by neměl být poškozený. A je potřeba vyčistit ty drážky. Ty drážky se dají vyčistit šmirgl papírem, zase 12 stovkou, kouskem si to takhle krásně přehnu, abych to měl ze všech stran, mi to mohlo brousit, a projedu takhle krásně hezky kolem dokola celý píst, protože tam může zůstat napálený olej. A když vám tam zůstane napálený olej, tak se může stát, že ty kroužky se nebudou v pohodě hejbat, musí tam být malá vůle, aby se nezapekly a nepřidíral se celý motor. Takhle projedeme vrchní, projedeme spodní. Samozřejmě lepší je koupit nový píst a nemusíte se s tímhle vůbec obtěžovat, pokud teda nejste škrtí jako já. To samý i s tím spodním, tam už to musíme víc si přehnout, aby jsme udělali větší ten šmirgl. Zkontrolujeme všechny ty dírky, jestli jsou průchozí, jestli nejsou zalepený. Když to máme krásně vyčištěný, tak si vezmeme kroužky. Teď jich je tady víc, jo? Teď který kam patří, že jo? Zase klasicky budeme řešit 4 kroužky a jeden takovouhle harmoniku.
To vůbec teďka nebudeme řešit, na to se kecám, budeme to řešit jako první. Takže začneme tady tím, to patří až dolů, takže to půjde celkem lehce, protože to je úplně nejměkčí a zapadne to tam nádherně. Teď vezmeme dva ty uší, kroužky jsou stejný, jsou hodně tenunký, můžu vám změřit šířku toho kroužku, aby se vám to nezaměnilo s jiným. No a to ani nevím, co za číslo, abych řekl pravdu. Musíme opatrně ty kroužky, zbytečně nebudeme přepínat. Tak máme jeden. Dáme na spodek toho vlnitýho. Můžeme ten druhý jistící té pružinky se stejným způsobem. Musíme opatrně, když na to nemáme kleště, aby jsme je nepoškodili hnedka. Tak a pokud jsme byli úspěšní, tak kroužky, když je zmáčkneme, tak to musí být zároveň s tím pístem. Nesmí se nám někde udělat žádná hrana, jinak to samozřejmě nebude fungovat. Tak. Teď se nebudu pouštět do dalších kroužků, já si nejdřív změřím vůli na kroužkách, protože tady mám nový válec, nový kroužky, původní píst, tak to radši doměřím, abych to hnedka nezavřel. No takhle to vypadá, když vám přijde nový vonavý válec. Vezmu si kroužek, vezmu si trošku olejčku, vymáznu si takhle krásně válec, můžeme i kroužek, že jo, vložíme kroužek do válce a vezmeme píst. Pístem to tam zatlačíme hezky trošku, aby jsme ho srovnali. Tak, kde máme ten zámek. Vezmu si spároměrky, jdu si 0,4, to je maximum, co tam může být. A zkusím to strčit, to tam vejde. Je vůle akorát, pokud ne, tak je malá. Ale ta vůle není 0,4, ale dává se 0,3 až 0,4. Tak, 0,3. Jo, spároměrka tam je, drží v tom. Jsme ji tam nějakým způsobem dostali, ale moc volný to teda není. Což teda jakoby pak se může dít to, že ten motor při zahřátí se ten kroužek roztáhne, samozřejmě už se nemá kam roztahovat, takže to můžeme spilovat trošku. Takže když tohle máme takhle změřený, pokud je tam malá vůle, jak se to může spilovat normálně pilníčkem, lehce. Ale nesmíte zase tam mít velkou vůli, no. To je spíš jako na zvážení, jestli se do toho vůbec budete pouštět. Jo. To záleží na vás. Na vlastní riziko takzvaně. Teď tady jsou dva ty kroužky. Teďka se to začalo dělat takhle, že jeden je stříbrný, jeden je černý. Spousta lidí řeší, který kam, no. Já jsem se tady jako dočet do tohle, že se dává ten černý jako druhý, tím pádem do této drážky. Tím pádem ten stříbrný zůstává nahoře jako ten hlavní. Takže kroužek zase uděláme stejným postupem, alebo můžeme použít. Nejsou to kleště na to, jsou to kleště na ségrovky, ale můžou nám trošku pomoct. Kroužek poroztáhnout. Líp by se nám to mohlo vložit. Samozřejmě nesmíme zapadnout hnedka do prvního, protože potřebujeme do druhého. Tak. Kroužek pomalu přesuneme a zapadne nám do druhé drážky. Kroužek musí v té drážce jít volně, no. To vlastně hnedka poznáte, jestli jste to dobře zbrousili nebo jestli to je v pořádku. Nesmí se zodřít, musí to jít zlehka všechno. Dá se s ním otáčet krásně zlehka. Tak, můžeme se pustit do toho posledního a vlastně zároveň nejjednoduššího už. Zase si vezmu kleště na pomoc. Tak, máme i ten vrchní kroužek, tak jde krásně zlehka s ním točit.
No a vlastně nám nezbývá nic jiného, než ten píst přidělat na klikovou přídel, respektive na ojnici, takže budeme potřebovat pístní čep. Mám teda taky jetej, ale je to normálně v pořádku. A takovouhle jednu zarážku. Jednu už na jedné straně mám, takže tím pádem nám stačí jenom jedna, pak z téhle strany až tam dáme ten písní čep. Písní čep je tam měli zlehka, když tam zlehka nepůjde, tak jste se ho měli dát do mrazáku. Takže se pustíme teda do té hlavní akce. Hlavně to nespleťte, tím větším se to dává zase nahoru, protože samozřejmě hlava, že jo, máte tam sací ventil je větší než vejfukovej, nemusíte přemýšlet, jak tam dát píst. Nesmívám, já si radši dám nějaký hadr sem, víš co, protože to jako nechci pak lovit z celého motoru, jako. Ty to natáčíš? No. Ty vole. Samozřejmě něco čistýho, ne, žádný bordel, vole. Je to tam na pána. Takže teď tam dáme těsnění. Nemůžete to zaměnit. Aby nám líp drželo, tak to můžeme trošku potřít olejčkem. Ale nutný to není. Musíme opatrně, aby jsme ho netrhli hnedka. Těsnění tam můžete dát ještě dřív teda než píst, jako to asi není takový problém. Tady to gumový těsněníčko. Není teda součástí sady těsnění, musíte si to koupit zvlášť. Tam drží. Vezmeme olejček, dáme trošku do válce. Co tím potřem. Tak nám tam krásně píst projede. Tak, teď jeden, druhý. Někdy to tam může jít trošku stuha, ale vždycky se tam dostanou. Tak máme na jedné straně, teď vezmeme válec. Trošku zmáčneme kroužky, aby jsme tam ten válec, ten píst dostali ne úplně násilím. Vezmeme řetěz. Ještě jsme si to mohli máznout teda tady. Krk válce, trošku. To všechno dobře do sedlasky. O zbytek už se postarají šrouby. Tak, než se pustím do nějakého dalšího skládání, tak vezmu kladku. Dám si ji takhle hezky na rozvodový řetěz. Musím ji dostat na pozici až sem, což by nemusel být potíž. Dáme tam tady ten super special šroubek. Teď jsem tam krásně. Dejte si pozor, aby vám to kolečko nesklouzlo. A dotáhneme to taky 9 Nm. Tak, vezmeme si tady ten special šroub, ten dáme sem, stáhneme si válec. Už se můžeme pustit do hlavy, můžeme si dát hlavu na motor. Tak, máme tady zase dva vymezováky. Když nevíte, kam se dávají, tak se koukneme na hlavu. Tady je vidět krásně v každém tom taková, nevím, hrana, o kterou se ten kolíček vždycky zasekne. Jo, nejde dál prostě. A tady to není, tady to je malá a tady máte taky hranu,
Je tam hodně blbě vidět, ale je tam. Takhle. Vezmu tady to těsnění. Můžu se zase namazat trošku. Tím začnu, že jo. Opatrně na 3 testy. Vezmu řetěz. Umístím hlavu. A řetěz se zaaretujeme, už by nám vypadnout neměl. Dneska je možná všechno. A vlastně máme zkompletováno, dotáhneme tady šrouby. Těsnění. Zase se můžeme napatlat. Opatrně, aby jsme tady netrhli o ten závěr. Dáme přes to víčko. Vezmeme matky a dotáhneme. Tak, naházíme to všechno na hlavu. Vezmeme momenťák, nastavíme si 17 Nm a křížem začneme motor dotahovat. Jeden šroubek jsme tam měli předtím, ale to vůbec teďka nehraje žádnou roli. Táhneme s citem. Tak, teď si nastavíme rozvod. Já mám teďka postup trošku jiný, protože já tam pak budu dávat nejmenší inner rotor kit, nebo jak se tomu říká. A podle toho se mi dost blbě ten rozvod nastavuje, už jenom kvůli tomu, že na tom zapalování není žádná riska. Takže já použiju původní jakoby magneto z toho motoru, který si jenom přiložím na kliku, nebudu ho tam nějak hustit nic, ale dám si ho tam takhle, jak je. Bych mohl s motorem normálně povotočit a zjistit, kde mám risku, to hnedka ukážu. Vezmu si ozubený kolečko na rozvod a začnu s tím, natočím si to tak, abych nastavil správně rozvod. Tak, dáme si T-čko, blbě vidět, T-čko tady na tu risku. Samozřejmě musíme mít píst nahoře, jo? Takže píst musí být úplně tady nahoře. Jestli nevíte, jak to poznat, tak se kouknete skrz svíčku, třeba tou baterku se tam posvítíte, a když budete mít píst nahoře, tak je to v pohodě. Tak, vezmu tohle ozubený kolečko, tady na tom ozubeném kolečku je riska. Ta riska musí být zase proti tady tomuhle, proti téhle zarážce, to tam dostatečně vidět. Se zapalováním teďka nehejbu, vezmu si teda 2 ty šroubky, co to držej. Nastavím si, jelikož vím, že ty díry jsou takhle, tak si musím nastavit i teda tu vačku, tak aby to šlo přímo proti tomu. Risk control, mám to přímo proti risce, žádný, je to potřeba. Tak jo, je to tam přesně úplně takhle a T-čko zůstalo na risce. Je to úplně přesně, jo? Nemůže to být ani o trošku jinou. Nadáme tam šroubky. Když už se nám to teďka povotočí, jak už je to jedno, protože už otáčíte v podstatě s celým motorem. Šroubky dotáhneme momentákem, 10 Nm, takže si podržíme zapalování, aby se na motor neotáčel. A máme dotaženo. Složíme si napínák řetězu, skládá se takhle ze 4 věcí. Dává se na tuto stranu, kde to je jakoby prázdný.
pružinka, na jedné straně má menší vynutí, na druhé straně větší vynutí, tak tím delším se dám do toho. Celý to zasuneme sem. Tak vezmeme šroubek, nasadíme ho na to a začneme šroubovat. Ten dáme na 12 Nm. Tak jenom pro jistotku si zkontrolujeme, jestli je všechno OK, takže zase si vezmu to zapalování, dám si ho zpátky na tu kliku, položím si motor, ať na to líp vidím, Téčko, vůči risce úplně přesně, zkontroluji si to tady, že to mám přesně vůči risce a jsme doma, máme to hotový. Tak složíme tady jeden bok, vezmu si těsnění, od toho zase to máznem trošku. Jdeme tady na tu stranu, vezmeme tyhle busy. Zatím to dotáhnu zlehka, vezmu si tady to víčko kulatý. Máznu si ho taky. Tak, tady se teda jenom podíváme, tady na tom víčku je zarážka, tady na motoru je taky zarážka. Vždycky se to dává tak, aby ta zarážka byla předtím, ne zatím. Takhle, vezmeme tenhle dlouhý šroub, prostrčíme skrz a dotáhneme. Dotáhneme to na 9 Nm všechno. Dělám s citem teda. Jo. Ještě teda si nastavíme rozvody, když to máme teda rozvody. Nastavíme vůli ventilů, když to máme takhle rozebraný tady na stole. Takže s motorem nehejbeme, písty nahoře, Téčko je na risce. Vepředu je rozvodový kolečko taky na risce. A v tuhletu chvíli musíme mít tady vůli, jo, i na spodním. Prostě musí být vůle všude. Když tam vůle není, tak je to něco špatně, jo, tak máte buď jakoby, nevím, prostě otočený to, nebo špatně daný to kolečko, nevím. Záleží, kdo to skládal, jestli víte, kdo to skládal, kdo to neskládal. Může se stát cokoliv, že jo. Vezmu měrky, to už jsme tady jednou točili to video, 0,8. Dám si tady pod to, tady je vůle velká, takže to budu muset celý povolit, dotáhnout. Tak povolím. Vezmu tu měrku, dám si pod to a otáčím do té doby, než se to té měrky dotkne. Je potřeba, aby to bylo vidět takhle. Jo, dávám to tady pod to vahadlo a ten úderník. Tam je vůle menší. A vezmeme si tady tohle. Hezky si to nastavíme přímo na ten čtvereček tady na konci. Tak máme dotaženo. Zkontrolujeme vůli. Vůle je úplně ideální. A měrka to je 0,08 mm. Tak, když mám udělaný sací, tak se dostanu k vejfukovému a abyste to lépe viděli, dělám to kvůli vám, ne kvůli sobě, tak ten motor si takhle celý otočím, budu si muset zkontrolovat, jestli se mi nepohnulo zapalování. Takhle. Samozřejmě se to teďka blbě kontroluje, protože Téčko mám vzhůru nohama, ale co bych pro vás neudělal. Tak mám, takhle správně nastavený. Vezmu si zase měrky, ale neberu si 0,08, vezmu si 0,1 a zkusím zase vůli. A vůle tam je.
povolím. O kousíček dotáhnu, protože si myslím, že ta vůle je velká. Vezmu znova měrku, to vypadá líp. Vezmu zase tady klíček a dotahuju. Tak vezmu měrku zase, zkontroluji vůli, vůle je úplně ideální. Tak, to je celý. Tak, já to rovnou zavíčkuju, vezmu si volejček, zase trošku tady na ty gumové těsnění. Druhý. Tak vezmu si momenták, dám tam zase těch 9, otočíme zpátky. Máme hotovo. Tak, můžeme tam nabombit zapalování, zkontrolujeme si gufero, pokud je to nějaký použitý zapalování, aby nám to neprotékalo okolo kliky. Zkontrolujeme si těsnění po obvodu, mázneme si ho olejem, vložíme tam, vezmeme si dvě těsnění na šroubky, ty si dají do spodu, na šroubky a magneto. Tak dáme tam nejdřív těsněníčka. Jeden, druhý, že jo? Dáme momentáček, dáme tam asi 9. Zase na střídačku. Máme to. Vložíme magneto. Dáme matičku. Tak a matičku dotáhneme na 14 Nm. Nalijeme olej. Používám teďka momentálně Motul 7100. Kupuju ho u Intercarsu. Ptáte se, kolik ho tam naleju tam 0,6 nebo 0,7, záleží i podle měrky. Zašpuntujeme to a necháme to do rána. Nebo necháme to spíš do příště, no, než do rána. Doufám, že to nevyteče. S motorem si ještě můžeme trošku prokordovat, ať se olej dostane všude tam, kam má. Takže došli jsme na závěr tohoto videa. Věci, které jsme použili v tomto videu, najdete v popisku, takže se běž kouknout. Zanech tady like, odběr a těšte se na další videa. Čau!